příjezdu hasičů si velitel zásahu od řidiče, od dispečerů přebírá toho zraněného, přebírá vlastně velení nad tou nehodou, zjišťují situaci. A v tomto případě hasiči zjistí, že nelze toho zraněného vyprostit, že je potřeba tu tramvaj nadzvednout, aby bylo možné toho zraněného bezpečně vyprostit. Navíc nám přijela speciální hasičská technika. Je to speciálně vybavený automobil právě tady na tyto situace. V majetku hasičského záchranného sboru, konkrétně posádky na Lidické, je od roku 2006 na podvozku van. Jeho celková hmotnost je 18 000 kg, výkon motoru 257 kW. Na zadní části rámu tohoto vozidla je osazena hydraulická ruka, která se může také používat ke zvedání předmětů, hydraulický daviják, v případě, že by byl potřeba nějaký posun, a pneumatický osvětlovací stožár, který se používá v okamžiku, kdy ten zásah je třeba v noci, je tady špatná viditelnost, tak se dá to místo přisvětlit. Nástavba tohoto vozidla je vybavena dvěma sadami hydraulického vyprošťovacího zařízení a sadou vysokotlakých zvedacích vaků. To jsou právě tady ty vaky, které teď vidíte, ještě nejsou nafouklé, vypadají jako gramofonové desky, a prostřednictvím tady těch vaků se dá ten tramvaj přizvednout. Ty vaky pracují na principu tlaku 10 barů. Tramvaj dokážou zvednout až do výšky 445 mm a dokážou uzvednout vozidlo nebo jakýkoliv předmět o hmotnosti až 58 tun. Jejich váha přitom není vysoká, jeden z nich váží 17,5 kg. To vozidlo, o kterém jsem mluvil, je potom vybaveno ještě dalšími vyprošťovacími zařízeními, záchranářskou pilou, řetězovou pilou, rozrušovacím adaptérem, elektrickou přikrepovou tečkou, elektrickým bouracím kladivem. Prostě taková technika, když se nám někdo zaklíní podvozem, zůstane ve voze, je potřeba hlavně toho zraněného, pokud ještě žije, pokud se dá zachránit, co nejrychleji vyprostit. Takže se použije taková technika, klidně se to vozidlo rozpáře jenom, aby se zachránil ten lidský život. Všimněte si, že jeden z členů posádky hasičů se neustále věnuje zraněnému, poskytuje mu první pomoc, vlastně až do příjezdu záchranářů, než si ho převezmou záchranáři. Vzhledem k tomu, že zranění ještě jeví funkce života, tak se mu snaží poskytovat takovou první pomoc, aby ho při životě udržel, aby ho udržel, pokud možno, pokud není bez vědomí, tak aby ho udržel při vědomí. A zatím ostatní kolegové se věnují zásahu tak, aby co nejrychleji zvedli tu tramvaj, vyprostili zraněného a mohli ho předat zdravotnické záchranné službě. Dispečerská osádka, která je na místě, tak se v tomto okamžiku, pokud nemá nějakou jinou činnost, věnuje třeba sepisování protokolu s řidičem, sepisování nějakých údajů ze svědky, případně už je na místě i policie, která zahájila šetření. Pokud je to místo s nějakým hustším provozem, dispečerská osádka může usměrňovat dopravu. Někdy je možné také třeba nechat provoz na té jedné koleji, takže aspoň vidím, jestli na ty tramvaje jezdí a ta doprava není narušená kolik. Vaky se nám nafoukly, tím došlo k přizvednutí tramvaje a hasiči se teď budou pokoušet vyprošťovat tu osobu. Oni nebudou tahat tak, jak já tady před chvílí, když jsem ji poklízel do tramvaje, ale toho zraněného, protože tady je vysoká pravděpodobnost zranění páteře, umístují na takzvanou páteřovou podložku, aby s tím zraněním co nejméně hýbali, aby nedošlo ještě k nějakému ochrnutí nebo k větším zraněním, než ten zraněný má. Zraněný je vyproštěný spod tramvaje a v tomto okamžiku by si jej přebrala, pokud by tu byla zdravotnická záchranná služba, stabilizovala by jej, naložila do vozidla a odvezla do nějakého zdravotnického zařízení. V tomto okamžiku končí taková ta první část, ta, co musí být provedena co nejrychleji, protože při záchraně života je důležitá každá minuta, řekl bych každá vteřina, ale samozřejmě naše práce ještě nekončí. Hasiči teď musí vrátit tramvaj zpátky na koleje, nicméně ta tramvaj jako taková nemůže odjet a už vůbec nemůže pokračovat s tím řidičem na další službě.
Je to z toho důvodu, že pokud dochází ke zranění nebo ke smrtelnému zranění osoby při nehodě, tak tramvaj musí být podrobena prohlídce technické, takže bude teď odtlačena pomocí jiné tramvaje do vozovny, kde ta prohlídka proběhne. Zároveň, pokud dochází k takové nehodě, tak se okamžitě musí hlásit prostřednictvím našeho dispečinskosti radiosálu na drážní inspekci, který je v Praze, která tu nehodu zaznamená a která potom povoluje obnovení provozu. Takže my nemůžeme ten provoz obnovit svévolně, my musíme počkat až na zvolení drážní inspekce, která třeba prověří, že byly zajištěny všechny důkazy, která zjistí, že je možné ten provoz obnovit. Pokud by bylo nutné přijet s nějakou zvedací technikou typu autojeřáb a podobně, která by stahala do nebezpečné blízkosti trolejí, dispečink zajišťuje samozřejmě vypnutí napětí ve troleji, aby bylo možné tuto záchrannou akci provést bezpečně. V okamžiku, kdy je vozidlo zpátky na kolejích a kdy drážní inspekce povolila další provoz na trati, tak s tím vozidlem obvykle neodjíždí ten řidič, který byl účastníkem té nehody. Ten po sepsání nějakého protokolu jede domů, nebo pokud cítí, že má nějaké zranění, tak je odvezen do zdravotnického zařízení, kde taky musí se podrobit nějaké prohlídce. Do vozidla obvykle sedá jeden z té dvoučlenné dispečerské osádky, která přijela a účastní se toho odtahu do vozovny. Ten druhý se potom věnuje tomu řidiče, právě ho veze třeba domů nebo do zdravotnického zařízení. Tramvaj je odtlačena, doprava se nám vrací do normálu, ale ono to není tak úplně přesné. Než radiosál zařídil nějaká dopravní opatření, tak tady na té trati se nám můžou nakumulovat třeba 5-6 dalších vozů, které tady celou tu dobu.